Němku, pojď. Františku. Já už nikoho nemám. Vždycky někoho ještě máme. Když to tak někdy nevypadá. A pak máš mě. Tak pojď, musím zamknout. Janek! Kam pak? Domů. A co peníze? Máš? Nemám. Já jdu domů. Ty žádný domov nemáš. Já jdu do svý chalupy. Jo, do svý chalupy. Ty žádnou chalupu nemáš. Ta chalupa je moje. Ale jak to? Jak to? Táta se zadluží a umře si. A máma se jde místo placení natáhnout na krchov za ním. K placení se nemá nikdo. Seber se a táhni. Ale já... Žádný ale. Zmysl cud. A to hned. A já jsem tam doma. Jo, doma. No, a nešlo by... Nešlo. Rexi, pojď. S Bohem, maminko. S Bohem, tatínku. Haleme se, tady je úplná koupelna. Ty tady děláš, kobylko? Čípak si? Haló? Je tady někdo? Haló? Nikde nic? Tak se měj dobře. A buď na sebe opatrná, kobylko. S Bohem. Chceš jít se mnou, kobylko? Můžu? Počkej, neblázni. Stůj, kobylko. Tam ne, tam ne, tam ne. Tak. A jdi.
teď jo. Podívej, co jsem našel. Kubilko, my jsme boháči. Zlatá podkova nemusí znamenat štěstí. Ne, to právě je naše štěstí. Počkej. Kubilko, ty mluvíš. To je dobrý. Zlaté podkovy se jen tak nestrácejí u cesty. Ale ne, Kubilko, tahle podkova, to je naše štěstí, protože já ji prodám, splatím dluhy a pak se vrátím do naší chalupy. Věci nebývají, jaké se zdají. Kubilko, počkej. My najdeme dobrýho kupce, tu podkovu prodáme, zaplatíme všechny dluhy. No a pak koupím zase svou chalupu nazpátek, ty tam budeš se mnou, máma a táta bude mít radost a my tam budeme společně hospodařit. Jsme to ale hlavičky. Já bych ani nastoupil, jenomže pan šafář měl lejstro. A lejstro je lejstro. Ale až mu vrátíme všechny penízky, tak chalupu vrátí. Tak a tobě koupíme koníka, aby tě nebylo smutno. A koupíme slípky. 5 slípek. Ne, koupíme 10 slípek. A co zbyde, to udáme. A Františkovi Hrobníkovi tomu dáme zadarmo. To je dobrý kluk. A pan šafář, když bude chtít, tak hezky zaplatí, jako ostatní. A spravím střechu. A víš co, Kobylko? Když nám přesto všecko ještě zbude, víš co, já si koupím kolo a budeme jezdit spolu na vejlety. Já si budu hezky šlapat a ty budeš za mnou taky vlastně šlapat. To je dobrý. Tady asi nezbohatnem. Dobrý den. Další pán nakopí? Prosím. Nic. Pojďte dál, vzácný pane.
Král vás očekává. Král? No tak to jsem tady dobře. Já mám jednu věc, kterou může ocenit jenom král. Jo. No. Tak to je výborný. Tak honem za králem. Den. Tak ty si troufáš? Troufám. No. To jsi odvážný chlapec, hochu. Troufám si vám něco nabídnout. Počkej, počkej. Viděl jsi je tam u brány? Ale to, co vám nabídnu, má opravdu velkou cenu. To mi povídej, chlapče, jakou to má cenu. Vždyť jste ještě neviděl. Od malička jsem ji vychovával. 20 let. Pohádky jsem ji vyprávěl. Boží desatero jsem ji učil. Hráli jsme spolu na slepou bábu. Tady běhala. Paty odřený, kolena rozbitý. A kde je teď? Ale ne... Já ji mám tady. Ty ji máš tady? Pěkná. Těžká. Kde jsi ji ukradl? Já jsem ji neukradl. Tak kde jsi ji vzal? Je moje. Tak to je, říkáš. A co za ní chceš? 3x tolik zlatých dukátů, co sama váží. 3x tolik zlatých dukátů, co sama váží? Ale jestli se vám zdá drahá, tak to já bych si zase... Kdo říká, že drahá? Uvážíme a popřemýšlíme. Uveď hosta do nejlepší komnaty. Já už to mám uvážený a popřemýšlený. Odpočineš si. Všechno v klidu uvážíš. A zítra uvidíme. Račte prosím do apartma pro vzácné hosty. Tak abych... Nádherné sídlo našich králů stojí v těchto místech od nepaměti. Nejslavnějším králem bylo jeho veličenstvo Zvonimír zvaný Valentin Sličný, zobrazený zde ve vítězné bitvě u Dračí Sluje. Povšimněte si prosím odlesku zapadajícího slunce nad poraženými vojsky. Tyto schody jsou zhotoveny z leštěného kararského mramoru. Vitráž v okénku je z dílny katalánského mistra Manuela Pedro di Toledo di Campa. Ale to je teda kousek. Zde se nacházíme v kapli svatého Arnošta. Varhany mají 9 manuálů. Ty největší píšťaly jsou vysoké 16 sáhů a ty nejmenší jsou tenší než stéblo trávy. Jsou vytepány ze zámořského cínu. Největší měchy jsou z kůže medvědí a ty nejmenší jsou z kůže žabí.
diamantový pokoj pro nejvzácnější hosty. Tady si můžete odpočinout, vyspinkat se, přečíst si něco z knihovny, zahrát si na spinet. Hlavně si udělejte pohodlí, vzácný pane. To je krása. Skoro jako u nás doma. Nejsme přece zloději. A co kdybychom si tu podkovu jenom vypůjčili? Až zbohatneme, tak mu ji vrátíme. My už asi nezbohatneme nikdy. Zemřeme sami a v bídě. Nikdo neví, že je tady. Co kdybych ho... Odporné. Odpusťte, veličenstvo, myslel jsem jenom na vaše blaho. Vy, katové, umíte všechno řešit jen jedním způsobem. Stínat lidem hlavy. No tak to není pravda, my umíme taky jiné věci. Co pak? No a... Například... Mučit. Co kdybychom mu slíbili, že když nám tu podkovu dá, tak ho mučit nebudeme. Styč se, hnusný kote. Odpusťte, veličenstvo, mé mrzké choutky. No, stejně by ta podkova byla dobrá. Co kdybychom ho... Nemáme ani kapku. Všechno jsme vypili. Tak já zajdu do vsi a poberu, co zbylo. A my jim to potom vrátíme. Pojďte, vzácný pane. Hostina začíná. Dobrý večer. Dobrý. Tak, jak se ti u nás líbí? No, máte to tady takový, děkuju, je hezký. Tak se posaď. Tak, na zdraví a do dna. Na zdraví. Hm.
No my máme u nás ve spížích a ve sklepích různé vybrané lahůdky, tetřený paštičky. Žabí stejnka. Šnečky. Medvědí tlapičky. Krokodilí játýrka. Tygří krevety. Ale na noc bych ti doporučoval něco lehčího, víš. Třeba takovýho domácího ptáka. A portské, burgundské. Tokajské. No ale na noc je asi nejlepší dezertní směs. Tak popojedem. Na tvoje zdraví, Janku. Na zdraví. No a jak jste se teda rozhodl? Co? No, jestli chcete koupit moji podkovu. Napřed se najest, pořádně se napí, poklábosíme a pak uvidíme. Popojede. Podkova je to pěkná. No. Vzácná, to ne, že ne. Janku, či ty vlastně seš? No, já jsem mámy a táty. Teda... Teďka už vlastně ničí. Popojedem. Popojed. Takže ty jsi sirotek. Vlastně jo. A čím ty vlastně seš? Sirotek. No dobře, ale co děláš? No, umím zasít, sklidit. Jo. Krávku podojit. Teda sousedovu. A jednou jsem s mámou pekl chleba. Ale to se mi moc nepovedlo. Ale umím dobře vyřezávat píšťalky. To mě naučil František. Takhle malinký, až po takovýhle. A jednou jsem vyřezal takovouhle píšťalu. Je obrovskou. Tak popojedem. Popojedem. A co děláte vy? Já tady kraluju. To je asi dobrý, co? To já. Kdyby byl král, tak zaprvé by mě musel šafář vrátit moji chalupu. A zrušil bych zloděje všechny. A všichni by museli být šťastní. A kdo by nebyl, tak toho bych normálně zlískal. A zrušil bych školy. No, tak bych je zkrátil. A nesmělo by se umírat. Už to vlastně nejde. Tak popojedem. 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 A kdybych byl králem, tak bych si koupil kolo. A koupil bych ho aj do vesnice. Všem. František by měl kolo. A pane král, kdybych jsem já byl král, tak bych koupil kolo i vám. Všem bych koupil kolo. Dobrý víno, kvalitní, to se pozná. Pěstoval bych víno. Ale kdyby byl král, tak bych ze všeho nejradši... Ono nám to hajinká. Ono nám to dělá bucibu. Já se na to nemůžu dívat. Vraťte mi moji podkovu. Janku, máme pro tebe jinou nabídku.
Nechceš půl království? Ne, já chci svoji chalupu. A princeznu za ženu. Ty ti vůbec neznám. Já chci. Podkou jsme ti museli vzít, protože přicházíš z úplně jiných pohnutek než ostatní. Kvůli svým osobním zájmům. My tady máme jiný problém. Čaroděj nám unes princeznu. Když ji vysvobodíš, dostaneš půl království, princeznu za ženu. Ale já chci... Podkovu k tomu! A nešlo by... Nešlo. Do prkený ohrady. Tak jsme tam, kde jsme byli. Teď nemáme vůbec nic. Samotná podkova štěstí nepřináší. Ty jsi nějaká chytrá. A co teda? Musíš si ho vybojovat. A kde mám asi tak bojovat? Když ji nenajdu, tak mi nabodnou hlavu na kopí. S čistým srdcem to dokážeš. A dívej se vždycky do očí, jestli je v nich láska. To by se to říká. A máme ji. A co kdyby se mu to podařilo? Nebojte se, králi. Víš, je to Janek. Kůž. Díky, králi. Šest kopí už má svoje hlavy. To sedmé je nedočkavé. Kdy mi vrátíš Agnetku? Až budu chtít. Medový, mandlový, strakantovým cukrem polívaný. Perničky, mladý pane, kupte. Hej, proč prodáváš tady? Proč nejdeš do města? Proč? Protože tady je to lepší, tady víc prodám. A kde máš zboží? No tady. Takže, mandlovej, anebo medovej? No já stejně nemám peníze, takže... Takže, zbo... No, co? S Bohem. S Bohem? Perníky. Neumí, neumí. Nejde to. Nejde to. Netrefila, netrefila. Au. Oči mluví pravdu. A pusa vidí, viď? Dobrý den. Jak dobrý den, si děláš srandu nebo co? Pojď mi pomoct. Vezmi to kolo. To ne. Tohle to druhý. Dělej. Obráceně. Ne, tak. Ježiši tak. Krst. Au. Jsi Janek, jo? No. Máš hlad? No. Já taky. Jdem jíst. Pojď. No. To je dobrý. Sednout. A co ona? Ona nebude? Té si nevšímej. Zůstaň u nás. Potřebuje mužskýho. Já bych stejně neuměl ty vaše kejkle. Houbová. Taky ne, všechno už jsme dávno zapomněli. Zapomněli, zapomněli. Drž hlubu! Zapomněli. Teď se tlučím světem, jak se dá. No tak jest, nebo ti to vystydne.
No tak žer! Moc dobrá, maminko. Moc dobrá. Moc dobrá. Já bych si taky ještě dal. Já bych si taky prosil ještě trošku. No vidíš to, kluku, jak ti chutná. No děkuji. Hustá, dobrá. No. To je dobrý. Trošku majoránky by to chtělo. No, myslím, že... Ne. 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 Majoránka nebude. Tak moc děkuju. Tebe já nehledám. Daleko nedojdeš. Voda nelže. Taky nejsi Agneta. Kdo tedy jsem? Jak se jmenuji? Viděl jsi mě ve vodním zrcadle. Příště už to štěstí mít nebudeš. Veličenstvo, vítám vás na slavnostní zborní ples. Hudba, prosím. Naslouchej svému srdci.
Vítám tě, Janku. Čekáme na tebe už celé věky. Jdi a buď šťastný. Dej jí svoji ruku. To je tvoje nevěsta, Janku, dej svoji ruku. Kterou jsi vybojoval. A já tě neznám. Já jsem přece tvoje Agneta. Ne. Já nemám nikoho. Ale já nemám žízeň. Pij, Janku, pij. Připijte si na lásku. Připijte si na lásku. Připijte si na lásku. Napijte se a pojďte ještě. Já jsem tě probudit. Já jsem se tě nelek. Jak ses dostal až sem? Na mě si jen tak někdo nepřijde, víš? Měl by ses vrátit. Teď? Když jsem došel až sem? To ne. Tak ty taky toužíš po království a po princezně. To vůbec ne. Já jsem přišel vysvobodit princeznu, abych ji mohl odvíst králi. A abych se mohl vrátit zpátky domů. Aradora nepřemůžeš. Nabodne ti hlavu na kopí. Nevzdávej se, Janku. Jsi u cíle své cesty. Ty jsi Agnetka, viď? Když půjdeš tudy a dostaneš se z tohoto lesa dřív, než se slunce dotkne skály, můžeš se ještě zachránit. A jak to, že ty jsi princezna? Vždyť ty vypadáš... Ty jsi taková... Jaká? Taková úplně normální holka. A ty seš kdo? Já jsem Janek. Ahoj. Janku, a co dělá táta? Táta umřel. Cože? To už je dávno. Ale maminku jsem už taky pochoval. To je mi líto. Ale já myslela můj tatínek, král. U vás to je pěkně divný. A žijou v bídě. Teda teďka už možná se mají líp. Kéž by. Vrátíš se se mnou? Nemůžu, Janku. Arador začaroval celou naši zemi. Musíš zmizet. A docela rád bych odtud zmizel. Ale chci, abys šla se mnou. Ničemu nerozumíš, Janku. Nemůžu odejít. Uteč. Uteč, Janku, dokud je čas. Zmiz. Rychle uteč. Pozdě! Thank you.
blahopřeji. Nikomu se o své vůli nepodařilo dostat až sem. A nikdo nikdy se odsud nedostal. To je přece jasný. Když tady nikdo nebyl, tak se ani nemohlo vrátit. Ty si chceš ze mě utahovat. Ne, já se vám nevysmívám. Naopak. Ty pozemská jetičí odrůdo! Hlavy všech šesti, kteří se pokusili dostat až sem, přirostly k hrotům mých kopí. Všiml jsi? To sedmé je prázdné. Lačné. Na koho asi čeká? Řekl, že o mě nestojí. Tak proč ho nenecháš jít? A proč ho mám pustit? Když mi přinesl vlastní srdce na talíři. Až pod nos. Můj čas se naplnil. Dáš mi sílu na dalších 7 let. Jeho srdce tě zabije. On nepřišel kvůli království. Ne. A proč teda? Kdo by měl odvahu přijít až sem pro nic za nic k Aradorovi? Všichni chtějí jen bohatství a moc. A já jejich krev. Já chci zpátky svou chalupu. Prodám Podkovu a zaplatím šefářovi. Co je to za nesmysl? Strach z blížícího konce ti zatemnil rozum? A nebo kličkuješ? To spíš. Ale jeho srdce je čisté. Snad si nemyslíš, miláčku, že mě obalamutíš. Vy, člověčí plémě, chcete jen hrabat a hrabat víc a víc. Nikdy nebudete mít dost. A proto já, Arador, tady budu věčně. Zůstaneš tady se mnou do skonání světa. Všichni chamtivci se budou slétat jako masařky na kus mršiny. A já budu jen pít. A pít. A pít. A žít. A ty se na to poprvé budeš dívat. Cože? To přece není možné. Tvé srdce je zkažené. Musí odsud pryč. Zmiz! Táhni odsud. Zachraň si život. Já nikam nepůjdu. Dobrá. Jsi chytrý. Vyhrál jsi. Dám ti 10x víc, než co váží celá ta zlatá Podkova. Můžeš se koupit celý statek. Ne! Dám ti nesmrtelnost. Nechci. Dám ti vládu nad celým světem. Já to nechci. Ber, Janku, ber. Dám ti svou moc. Janku, ber. Budeš pánem celého světa, ber. Já to nechci. Ber, Janku, budeš šťastný, Janku. Tak bych nemohl nikdy být šťastný. Já chci, aby se Agneta mohla vrátit domů. Ale proč? Já chci, aby mohla být svobodná. A potřebuji chamtivou krev.
Za tu podkovu ti tatínek zaplatí. Půlka království ti právem patří, ale... mě si brát nemusíš. Já o království nestojím. Ale... tu podkovu bych potřeboval. O tu se nemusíš bát, Janku. Ale... ani ty si nemusíš brát mě, jestli nechceš. On mě v jednu chvíli tak vytočil, že jsem si fakt myslel, že po něm vystartuju. Jenomže pak jsem si vzpomněl, že mám teda ty pouta. No a pak jsem se taky bál, že jsem se z toho málem, ale pak jenom chviličku. Ale pak jsem si vzpomněl, co mi říkala kobylka. Co pak tvoje kobylka mluví? Ne, ty už viděla někdy mluvit kobylku? Já jsem si vzpomněl, co mi říkala maminka. No a co ti teda říkala? Hele, koukej na to sluníčko, to je krásné. Šípkovou polevou, trakantovou polevou. Dámy, berte, dokud dávám. Tohle je tatínkova pracovna. A tady mám takový tajný divadýlko. Dejova, to je dobrý. To nic, tady jsem psala úkoly. Pozor, teď něco uvidíš. Ty brďo! Pak si zahrajem, jo? Tak ten je dobrý. To je paráda. Pš. Tady je tatínek. Tatínku! Agnetko! Neboj, já už budu s tebou. Janku! Ty jsi to dokázal. Tohle všechno zbylo z tvé podkovy. Co? Ale neboj se. Naše pokladnice jsou plné. A všechno je jako dřív. A polovina toho všeho patří teď tobě. Cože? Polovina toho všeho je... moje. A ruka Agnetky k tomu. Tatínku. No co? Vždyť jsem to slíbil. Ale co já bych s tím vším vlastně dělal? Ale... tu ruku bych bral... Jenom jestli by ona brala tebe. A... no jo. Tak já bych teda tu ruku taky brala. Jo. Kobylko, tak ti moc děkuju za všecko. Jenomže teď to vypadá, že když si vezmu princeznu, tak budu muset být tím králem. Zaveď mě tam, kde jsi mě našel. Ale to teď nejde. Oni chystají veselku. Dobře jsem ti sloužila. A teď musíš posloužit ty mě. Tak víš co? Chvíli tady počkej. Hm?
Pane králi, Janku, teda můžu vám říkat Janku, že jo? Tak já jsem se díval na to lejstro, ale ono je to nějak úplně jinak. Ten dluh už je dávno zaplacený. A ta chalupa je tvoje, teda vaše. Prr. Tady se musíme rozloučit, Janku. Rozloučit? Teď, když ti můžu oplatit tvoji pomoc. Pospěš si. Jinak budeme oba nešťastní. Ale já nechci, abys byla nešťastná. Maminko. Počkej na mě. Opustila jsem tě v neštěstí, Janku. A vrátila se, abych ti pomohla. Ale teď už musím jít. Už mě nepotřebuješ. S Bohem. Maminko, počkej. Já nechci, abys odešla. Napijte se. A buďte spolu šťastní. Vypila jsem víno z poháru, aby každý náš den byl plný lásky. Abych každý svůj den prožila s tebou. A abychom se milovali na věky. Připil jsem vínem z poháru, abychom byli spolu šťastní, abych každý den prožil vedle tebe a abych ti dal všecku lásku, co je ve mně, až na věky. Napadlo mě, pane králi, že teď bychom se s Agnetkou mohli vrátit k nám na chalupu. Janku, ty teď budeš králem. No, vyšlo by... Nešlo. No tak, teda já budu tím králem, no.